semifinálových běhů na 400 metrů překážkářů. V tom třetím poběží náš Michal Brož, už dvojnásobný účastník evropského šampionátu, startoval v Helsinkách i v Curychu a startuje i tady, takže je to třetí evropský šampionát, na kterém Michal Brož je. Po vnitřní dráhy byl Stanislav Melnikov z Ukrajiny, Ital Mario Lambrugi, Brit Rhys Williams, Francouz Han, Turek Copelo Escobar, turecká vlajka v ledišti, Mark Uchakpor, Španěl, pravidelný účastník španělských dlouhých štafet na 4x400 metrů, Estonec Jaak Heinrich Jagor a Belgičan Michael Hultel, ten je v osmé dráze. Rhys Williams, to je postava, která je ve třetí dráze, je to mistr Evropy z Helsinek 2012, ale to byl předtím ještě bronzový 2006 v Göteborgu a stříbrný 2010 v Barceloně, takže on má všechny tři cenné kovy z evropského šampionátu na 400 metrů překážek. Tady ho máme. Takže borec ve třetí dráze patří k favoritům, ale je tam také výborný Turek Copelo Escobar, který se už uplatňuje i v diamantové lize. Na něj také nesmíme zapomenout, ale bez šancí není ani Francouz Han. Jenom dvě atletické postavy z tohoto běhu se mohou dostat do finále. Případně dvě další na čas, ale to by neudělalo radost slovenským divákům, protože Martin Kučera zaběhl 49.08 a teď bude s napětím čekat, jestli mu tenhle ten čas ze čtvrté pozice prvního rozběhu, prvního semifinále, bude stačit na finálový oktet. Dívali jsme se na Turka Copela Escobara. Už ta skladba jmen samozřejmě naznačuje, že to není Turek od Okurek, ale že to je původem Kubánec, který přišel do Turecka 25. dubna a právo startu 2012 a právo startu získal o rok později, v říjnu 2013. Loni běžel Copelo finále mistrovství světa v Pekingu. A byl tam šestý. Takže kdyby si odtud z pražského studia, odkud komentujeme, mohl tipnout, tak to vypadá na třetí dráhu na Williamse a na pátou dráhu na Copelo Escobara. Teď je všechno v pořádku, takže Melnikov, Lambrugi, Williams, Han, Copelo Escobar, Uchakpor, Jagor a Bultel. Tak jak jdou přes překážky, velice dobře. A tam to zabalil Uchakpor. Uchakpor skončil, Španěl v šesté dráze nepokračuje. A Kubánec v tureckých barvách, Jasmany Copelo Escobar, suverénně na první pozici. Trošku propadá zatím Rhys Williams, ale ten bývá dobré koncovky a už to také předvádí. Takže Jasmany Copelo Escobar na první pozici, suverénně vítězí, ale pozor, boj obrovský o to druhé místo a je tam nakonec Williams. 48-43 pro vítěze, takže to je rychlejší než v tom prvním semifinále, ale je to také s velikánským náskokem, což znamená, že Rhys Williams bude podle mého názoru nad 49 vteřinami a to dává opět Martinu Kučerovi velkou šanci, že časy v tomto druhém semifinále European Leading, evropská nejlepší čtvrtka překážkářů této sezóny, byla k vidění v semifinále, přátelé. V semifinále Copelo Escobar zlepšil svůj čas z Oslo, z diamantové ligy, z 9. června, kde běžel 48.79. Takže 48.43 a nový nejlepší letošní evropský čas. Tady si ho můžeme prohlédnout, protože se má blízko bloky od startovní čáry. To všechno vychází z toho, že zřejmě má naběhaný ten náběh na první překážku tak, že se tam právě tak akorát vejde. No a tady
veliký, snad 8, 9, 10 metrový náskok před spurtující dvojicí Williams Velká Británie a Francouz Han. Francouz, takže An, vlastně správně, Mamadou Kase An se tam na něj tlačil. A teď uvidíme, jaké jsou časy na druhém, třetím místě. Je to tak, Kučera je stále na postupové pozici. Rhys Williams si vyrovnal výkon sezóny 49-22 a Francouz An se za 49-28 do finále zcela jistě nepodívá, pak Lambrugy a... No a podívejte se, Thomas van der Pletsen, který začínal dneska ve druhé desítce startovního pořadí, 5 metrů 40 vtyči, Kasianov ztrácí na druhém místě 46 bodíků, náš Helcelet je na čtvrté pozici a uvidíme, jak to dopadne v oštěpu. Sint Nikolas dal 5.30 a polepšil se z